Tak já si nejsem vůbec jistý, že bych nad tímhle uvažoval teda, jako určitě by mě to v té době nikdo neřekl. Na druhou stranu to je prostě kolektivní práce a kdybych to měl zhodnotit teď, tak měl jsem opravdu v tomhle tom štěstí na skvělý spoluhráče a byla to paráda s nima hrát a moc si toho vážit. Já jsem se snažil vždycky to stavět na tom, co mě nějakým způsobem šlo a určitě se nehnat tam, co mi nešlo. Jo? To znamená, že před bránou jsem nikdy silnej nebyl, tak jsem se tam moc nemotal a snažil jsem využívat střelu a chvíli rychlost. No, pak už začaly být rychlejší než já, už to úplně využívat nešlo, takže jsem zůstal jenom ty střely. A trénoval jsi to nějak speciálně, nebo to byla spíš jako vrozená věc, ten švih a to zápěstí? Tak já si myslím, že určitě ta střela se nějakým způsobem natrénovat dá. Bavilo mě to, bo to líp se to trénuje, když to člověka baví a myslím si, že střelu jsem asi natrénoval. A jak se to třeba dělá, nebo jak ty konkrétně jsi to dělal, abys třeba mohl střílet z těžkých pozic? Tak je to střelbou po tréninku, prostě si člověk dá pár puků navíc. Říkám, tím, že mě to bavilo, tak jsem to nějak nevnímal a bral jsem to automaticky a snažil jsem se furt střílet.